přátelé, v našem kurzu Matematika všem jsme ve 4. kapitole s názvem Komplexní čísla a ve 3. odstavci se budeme věnovat komplexně sdruženým číslům. Za prvé si definujeme vůbec, co to je komplexně sdružené číslo. Jestliže U rovná se A plus B krát I je komplexní číslo, potom komplexně sdruženým číslem ke komplexnímu číslu U rozumí komplexní číslo U s pruhem, které se rovná A minus B krát I. Je vidět, že určit komplexně sdružené číslo není příliš komplikované, protože stačí imaginární část vynásobit minus jedničkou. Se týká značení. Jestliže U je komplexní číslo, potom komplexně sdružené číslo k číslu U budeme vždy značit U s pruhem. Uvedeme si první příklad. Ke komplexnímu číslu U, které je 3 plus 2i, určíme číslo komplexně sdružené U s pruhem. Obě čísla vyznačíme v Gaussově rovině jako bod i jako vektor. Spočteme U plus U s pruhem, U krát U s pruhem a absolutní hodnotu U i absolutní hodnotu komplexně sdruženého čísla k číslu U. Takže za prvé určíme U s pruhem, to je 3 minus 2i. Nyní obě čísla vyznačíme jako body v Gaussově rovině. Takže U bude červený bod v Gaussově rovině. Je to bod o souřadnicích 3, 2. No a U s pruhem bude modrý bod v Gaussově rovině a bude to bod o souřadnicích 3, minus 2. Je vidět, že oba body jsou souměrné podle reálné osy. No a teď obě dvě komplexní čísla vyznačíme jako vektory v Gaussově rovině. Komplexnímu číslu U odpovídá červený vektor, to znamená vektor o souřadnicích 3, 2. Komplexně sdruženému číslu U s pruhem odpovídá vektor o souřadnicích 3, minus 2, to je modrý vektor. Spočteme U plus U s pruhem, to je 3 plus 2i plus 3 minus 2i. Imaginární části vypadnou a dostávám, že se to rovná 6. To znamená, součet dvou komplexně sdružených čísel je číslo reálné. No a teď uděláme i součin. U krát U s pruhem je 3 plus 2i krát 3 minus 2i. To je 3 krát 3 minus 3 krát 2i plus 3 krát 2i minus 2i krát 2i. 3 krát 3 je 9. Minus 3 krát 2i plus 3 krát 2i proti sobě vypadne. Minus 2i krát 2i je minus 4 krát i na druhou, ale i na druhou je minus 1, takže minus 4 krát minus 1 je plus 4. Takže dostáváme, že to je 9 plus 4, což je 13. Spočteme absolutní hodnotu z komplexního čísla U. Ta je druhá odmocna 3 na druhou plus 2 na druhou. 3 na druhou je 9, 2 na druhou 4, 9 plus 4, 13, takže je to odmocnina z 13. Takže je to také odmocnina ze součinu U krát U s pruhem. Spočteme absolutní hodnotu čísla komplexně sdruženému číslu U. Takže to je druhá odmocnina 3 na druhou plus minus 2 na druhou. 3 na druhou je 9, minus 2 na druhou 4. Takže 9 plus 4 je 13, takže to je odmocnina z 13. Je vidět, že absolutní hodnota z U i absolutní hodnota z U s pruhem jsou stejné. To je absolutní hodnota z U se rovná absolutní hodnotě z U s pruhem. Příklad druhý. Ke komplexnímu číslu U rovná se A plus B i určené číslo komplexně sdružené U s pruhem. Spočteme U plus U s pruhem, U krát U s pruhem, absolutní hodnotu z U a absolutní hodnotu z U s pruhem. Takže U s pruhem je A minus B krát I, přesně podle definice. U plus U s pruhem je A plus B krát I plus A minus B krát I vypadne, takže to je dvakrát A, tedy dvojnásobek reálné části.
Pokud uděláme součin u krát u s pruhem, to je a plus b krát a minus b krát i, to je a krát a minus a krát b i plus a krát b i minus b i krát b i, a krát a je a na druhou, minus a krát b i plus a krát b i proti sobě vypadne, minus b i krát b i je minus b na druhou krát i na druhou je minus jednička, minus b na druhou krát minus jedna je b na druhou, takže dostáváme, že tento součin je a na druhou plus b na druhou, takže opět je to reálné číslo. Absolutní hodnota z u je druhá odmocnost a na druhou plus b na druhou. Absolutní hodnota z u s pruhem je druhá odmocna a na druhou plus minus b to c na druhou, ale minus b to c na druhou je b na druhou, takže to je druhá odmocna a na druhou plus b na druhou. Takže obě dvě absolutní hodnoty jsou stejné. U se rovná absolutní hodnota z u se rovná absolutní hodnotě z u s pruhem. Ale také je to druhá odmocnina u krát u s pruhem. Pro komplexní číslo u rovná se a plus b krát i v algebraickém tvaru vyšetříme, kdy platí u se rovná u s pruhem. U se rovná u s pruhem, to je právě tedy, když a plus b krát i se rovná a minus b krát i. Dvě komplexní čísla se rovnají právě tehdy, jestliže mají stejnou reálnou a imaginární část, takže to neplatí právě tehdy, když a se rovná a současně b se rovná minus b, ale a se rovná a je evidentní pravda, takže to je ekvivalentní b se rovná minus b, to je právě tehdy, když 2b se rovná 0, a to je právě tehdy, když b se rovná 0. No jo, ale když u komplexního čísla je imaginární část rovna 0, tak takové číslo musí být reálné. To znamená, u musí být reálné číslo. No a shrňme tyto vlastnosti, které jsme si uvedli v druhém a ve třetím příkladu. Je to věta o vlastnosti komplexně zúžených čísel, první část. Jestliže je u rovno a plus b krát i komplexní číslo v algebraickém tvaru, potom za a, u krát u s pruhem se rovná a na druhou plus b na druhou. Za b, absolutní hodnota z u je rovna absolutní hodnotě s u s pruhem, a to je rovno druhé odmocnině ze součinu u krát u s pruhem. Za c, komplexně združené číslo ke komplexně združenému číslu k číslu u je totožné s číslem u, to znamená, je-li u s pruhem komplexně združené číslo k číslu u, potom u je komplexně združené číslo k číslu u s pruhem. Co to znamená? Vlastně můžeme říci, že u a u s pruhem je dvojice navzájem komplexně združených čísel. No a poslední vlastnost. U se rovná u s pruhem právě tehdy, jestliže u je reálné číslo. Příklad čtvrtý, vypočteme reálnou část, imaginární část a absolutní hodnotu komplexního čísla z se rovná minus 4 plus 5i lomeno 3 minus 4i. To tady je jeden problém, že pokud máme určitě reálnou a imaginární část komplexního čísla, tak tady překáží imaginární jednotka ve jmenovateli. Jak se jí zbavit? No, zbavíme se jí tak, že celý zlomek rozšíříme komplexně združeným číslem k číslu 3 minus 4u, tedy komplexně združeným číslem ke jmenovateli, a využijeme vlastnost a z předchozí věty. Takže z, což je minus 4 plus 5i lomeno 3 minus 4i, se rovná minus 4 plus 5i krát 3 plus 4i lomeno 3 minus 4i krát 3 plus 4i. V čítateli dostaneme minus 4 krát 3 minus 4 krát 4i plus 5i krát 3 plus 5i krát 4i lomeno 3 na druhou plus
minus 4 to celý na druhou. 3 na druhou je 9, minus 4 na druhou je 16. Takže jmenovatel je jednoduchý, jde od čitatele. Minus 4 krát 3 je minus 12. Minus 4 krát 4i je minus 16i. 5i krát 3 je 15i. A 5i krát 4i je 20i na druhou, ale i na druhou je minus jednička. Takže ve jmenovateli máme 25. Čitateli minus 12, minus 20, to je minus 32. Minus 16i plus 15i je minus i. No a abychom to rozepsali ve standardním tvaru, takže komplexní číslo z, abychom zapsali jako a plus i krát b, dostáváme, že to je minus 32 lomeno 25, minus i lomeno 25. Takže z se rovná minus 32 lomeno 25, minus i lomeno 25, tedy reálná část komplexního čísla z je minus 32 lomeno 25, imaginární část komplexního čísla z je minus 1 lomeno 25. Budeme počítat absolutní hodnotu tohoto komplexního čísla. Využijeme toho, že z se rovná minus 32 lomeno 25, minus i lomeno 25. Takže absolutní hodnota z je absolutní hodnota minus 4 plus 5 i lomeno 3 minus 4 i. To je druhá odmocněná. A teď bude minus 32 lomeno 25, to co je na druhou, plus minus 1 lomeno 25, to co je na druhou. Což je druhá odmocněná. 32 na druhou plus 1 na druhou lomeno 25 na druhou. Jmenovatele můžeme odmocnit, že odmocnit 25 na druhou je 25. Čitatel je druhá odmocnina z 1025. Takže to je druhá odmocnina 41 krát 25, to celé lomeno 25. V čitateli můžeme částečně odmocnit, takže je to 5 krát druhá odmocnina ze 41 lomeno 25. A pokud zkrátíme, dostaneme, že absolutní hodnota tohoto komplexního čísla je druhá odmocnina ze 41, to celé lomeno 5. Takže absolutní hodnota ze z je druhá odmocnina ze 41 lomeno 5. Spočítali jsme absolutní hodnotu, že ho určili jsme reálnou a imaginární část. Absolutní hodnotu můžeme spočítat ještě užitím vlastností absolutní hodnoty. Takže absolutní hodnota ze z, což je absolutní hodnota minus 4 plus 5i, to celé lomeno 3 minus 4i. To je absolutní hodnota z minus 4 plus 5i, to celé lomeno absolutní hodnotou 3 minus 4i. Takže dostáváme, že to je druhá odmocnina. V čitateli je minus 4, to celé na druhou, plus 5 na druhou. Ve jmenovateli je druhá odmocnina 3 na druhou plus minus 4 na druhou. Takže v čitateli dostávám, že to je druhá odmocnina 16 plus 25. Ve jmenovateli druhá odmocnina 9 plus 16. Takže to se rovná. 16 plus 25 je 41, takže druhá odmocnina ze 41. Ve jmenovateli druhá odmocnina z 25. Pokud odmocníme, tak druhá odmocnina z 25 je 5, takže to je celkově tato absolutní hodnota. Je druhá odmocnina ze 41. To celé lomeno 5. Samozřejmě musela být absolutní hodnota stejně jako předchozím způsobem, takže můžeme spočítat tu absolutní hodnotu podílu komplexních čísel buď užitím vlastností absolutní hodnoty, nebo tak, že vyjádříme reálnou a imaginární část a použijeme přímo definice absolutní hodnoty. Příklad pátý. Pro komplexní čísla u rovná se a plus b krát i a b rovná se c plus d krát i vypočteme komplexně združené číslo k součtu u plus v, u s pruhem plus v s pruhem, komplexně združené číslo k číslu u minus v,
a rozdíl U s pruhem minus V s pruhem. Takže U plus V C s pruhem je A plus BI plus C plus DI, to C s pruhem. To je A plus C plus B plus D krát I, to celé s pruhem, takže to je A plus C minus B plus D krát I. U s pruhem plus V s pruhem je komplexně sdružené číslo k číslu A plus B plus komplexně sdružené číslo k číslu C plus DI. Takže to je A minus B krát I, to celé plus C minus D krát I. A to je A plus C minus B plus D krát I. Je vidět, že oba výsledky jsou stejné, takže komplexně sdružené číslo k číslu U plus V je to též jako U s pruhem plus V s pruhem. No a teď podobně s rozdílem. Komplexně sdružené číslo k číslu U minus V je A plus B I minus C plus D I to celé s pruhem, což je A minus C plus B minus D krát I to celé s pruhem. A to je A minus C minus B minus D krát I. U s pruhem minus V s pruhem je A plus B I s pruhem minus C plus D I s pruhem. To je A minus B I minus C minus D krát I, což je A minus C minus B minus D krát I. To znamená také v obou případech dostává stejný výsledek, tedy komplexně sdružené číslo k číslu U minus V je U s pruhem minus V s pruhem. Šestý příklad pro komplexní čísla U se rovná A plus BI a B rovná se C plus DI. Vypočteme komplexně sdružené číslo k číslu U krát V, dále U s pruhem krát V s pruhem, komplexně sdružené číslo k podílu U lomeno V a podíl U s pruhem lomeno V s pruhem. Takže U krát V s pruhem je A plus BI krát C plus DI to celé s pruhem, to je A krát C minus B krát D plus B krát C plus A krát D C krát I s pruhem. No a komplexně sdružené číslo je A krát C minus B krát D minus závorka B krát C plus A krát D C krát I. U s pruhem krát V s pruhem je A plus B krát I s pruhem krát C plus D krát I s pruhem. To je A minus B krát I krát C minus D krát I, což je A krát C minus B krát D minus B krát C plus A krát D, to celé krát I. To znamená U s pruhem krát V s pruhem je to též jako komplexně sdružené číslo číslu U krát V, tedy komplexně sdružené číslo k číslu U krát V se rovná U s pruhem krát V s pruhem. Takže budeme počítat komplexně sdružené číslo k podílu U lomeno V. Takže komplexně sdružené číslo A plus B krát I lomeno C plus D krát I. Zase rozšíříme komplexně sdruženým číslem ke jmenovateli, takže celý zlomek rozšíříme C minus D krát I. A dostáváme, že to je komplexně sdružené číslo ke zlomku A plus B krát I to C krát C minus D krát I lomeno C plus D krát I krát C minus D krát I. Takže to je komplexně sdružené číslo ke zlomku. Čitatel je A krát C plus B krát D plus
b krát c minus a krát d, to c krát i, lomeno c na druhou plus d na druhou. Což je a krát c plus b krát d, to celé lomeno c na druhou plus d na druhou, plus b krát c minus a krát d, lomeno c na druhou plus d na druhou, a to celé krát i. No a to se rovná a krát c plus b krát d, lomeno c na druhou plus d na druhou, minus zlomek b krát c minus a krát d, lomeno c na druhou plus d na druhou, to celé krát i. No a se týká podílu u s pruhem lomeno v s pruhem, to je a plus b krát i lomeno c plus d krát i, to je a minus b krát i lomeno c minus d krát i. Zase abychom to mohli vyjádřit jako komplexní číslo v algebraickém tvaru, rozšíříme celý zlomek komplexně združeným číslem ke jmenovateli. Takže dostáváme, že to je a minus b krát i c krát c plus d krát i je v čitateli, ve jmenovateli c minus d krát i krát c plus d krát i. To se rovná a krát c plus b krát d minus b krát c krát i plus a krát d krát i, lomeno c na druhou plus d na druhou. Takže to se rovná a krát c plus b krát d, lomeno c na druhou plus d na druhou, minus zlomek b krát c minus a krát d, lomeno c na druhou plus d na druhou, to c krát i. Je vidět, že oba dva výsledky se shodují. To znamená, komplexně združené číslo k číslu u lomeno v e je totéž jako u s pruhem a lomeno v s pruhem. Takže komplexně združené číslo k číslu u lomeno v e je u s pruhem lomeno v s pruhem. No a ještě si uvedeme vlastnosti komplexních čísel. Jestliže U a V jsou komplexní čísla, potom za A komplexně združené číslo k číslu U plus V je U s pruhem plus V s pruhem. Za B komplexně združené číslo k číslu U minus V je U s pruhem minus V s pruhem. Za C komplexně združené číslo k číslu U krát V je U s pruhem krát V s pruhem. A komplexně združené číslo k číslu U lomeno V je U s pruhem lomeno V s pruhem. Jo, takže je možné s tím komplexně združeným číslem jít přes jednotlivé operace.